zájem prezenční formy studia, no, asi by to bylo třeba takhle oddělit, je opory, sociální patologie a všeobecná sestra. A druhé straně největší zájem o kombinované studium je na obory veřejná správa a regionální politika. Přišla jsem sem asi hlavně proto, že mě zaujal obor sociální patologie a prevence, který se studuje na této škole a který má blízko oboru, který jsem studovala teď. Takže ten zájem o fakultu, o všechny obory v podstatě pořád velmi dobrý.